To by si něco začívat. Dáme na to hodně jíst a pívoj. Nadbytečnou váhu máte. Sílo státu. Hej, je jízdek od rozpo. Jedeme na tom našem Ať se to točí, na tom našem kolotočí a jedeme. Děti, pojďte se. Chceš jedno kulčák nebo co? Co ty bys na to dal mít aspoň jednu, víc? Já mám dvě, vole. Tak pojď. Tak pojď. Tak pojď. Komu by se nechtělo být pečínkou, být pařenkou, tak dále od nás lopatou. Si s malou ukázkou, jak to má být, být pařenkou. Jsme děti malí, ti to popletou. To zná. Malinko napřed. To je jedno, my se chytneme za hodinu. Já kluk másanej jsem. Ano. Povídá jedíček. A ty máš hodně přečí. Já kluk másanej jsem. To přespívává, aby se věděli, co to je. Paličko, stejdi si sem. A buď naopak. Ugrilujem. Babaj Husa už na lopatě sedí a už peci věří. Ten jeníček s báječnou fintou. A bys byl jenom mý, jedna se chlubí na tím. Já řeknu, že tam bylo UFO.